Nemyslete si, vždycky jsme neměli takhle moderní přístroje. Historie výpočetní techniky sahá až do pravěku. Archeologové totiž ve vykopávkách našli co? Ohlodaný kosti. Kost s několika zářezy za sebou. To je jasný důkaz toho, že pravěký lovec už počítal. Třeba si chtěl jenom vyřezat žebřík. Protože oni měli v pravěku žebřík. Tak, když už tam měli kalkulačku. Tak dost. Sestavte vývojový diagram a napište program na výběr jednoho prvku ze tří prvků. Petře. No co je? To jako neumíš, nebo co? No, kdybych měl Windowsy. Co? To se těžko vysvětluje. Napřed nám předveď, že umíš Basic, a potom se můžeš chlubit s těma svýma Windowsy, nebo jak je to? Čemu se směješ? Mně se směješ? Já bych vám to řekl, vy se urazíte. Už se stalo. Padej za dveře a skleď si hlavu. Windowsy. Já mu dám Windowsy.